Tak vyjádření radnice v současné chvíli je jednoduché. Tak, jak je zákonný proces, tak v tuto chvíli úřad městské části ověřuje faktické podání tohoto referenda a posoudí ho, až bude v nějakém stavu předložitelném zastupitelstvu, tak ho předloží zastupitelstvu a zastupitelstvo o něm bude rozhodovat. Co se týká těch posudků, tak posudky dopadly tak, jak dopadly na ty otázky. Já nevím, jestli je zapotřebí se k tomu vyjadřovat. Mě mrzí, že organizátoři, tak jak uvádějí na svých stránkách, přípravě otázek věnovali celou jednu hodinu, což si myslím, že v případě konání místního referenda není úplně čas, který odpovídá takovéto akci. A že se postavili tedy ke své práci, když jim jak nejvyšší dozorový orgán ministerstvo vnitra posoudil, tak jak ji posoudil, a člověk, který vyučuje ústavní právo na fakultě, právnické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, zhodnotil tak, jak ji zhodnotil, a ty posudky jsou opřeny o judikáty, nejsou to názory těchto dvou lidí, jsou to opravdu dle mého názoru posudky vypracované, že možná jsem ani za celou dobu výkonu funkce takhle dobře udělané posudky fakt neviděl. A jsou naprosto jednoznačné.